poplatky. Zase nějaký poplatky, já se z toho zblázním. Takže? No, nic, nic. Nemáš drobáky nebo něco, kartu nebo... Pojďte čum dál, já to vyřeším. To je peklo, peklý sibo. Mare, aspetta. Prendo questi soldi come una ricompensa. Ed è una questione di onore personale. È un affare di famiglia. Non ti darò mai un centesimo. Tony, Tony, Tony. Grazie mille! Jde to, Karmenko, jde to! Neplaťte bankám za účet. U nás máte osobák bez poplatků a bez podmínek. FIO banka. Pro všechny světské radosti. Jo. Hej, fratello! Pojď blíž! Víš, že jsme jedna rodina, takže by se mě trošku dotklo, kdyby ses nepřihlásil k odběru našeho kanálu a neskoukl naše nový videa. Kapíš? Roztlač mě.